Přátelé, vítám vás v našem kurzu Finanční matematika všem. Jsme ve třetí kapitole, kterou jsme zasvětili složenému úročení. A teď si uvedeme druhé pokračování úvodu k této kapitole. Příklad 8. Na začátku kalendářního roku uložený kapitál ve výši 50 tisíc korun českých vzrostl za 10 let na hodnotu 100 tisíc korun českých. Jak velká byla roční úroková sazba, jestliže se úročilo jednou ročně složeně? Platí K0 se rovná 50 tisíc, K10 se rovná 100 tisíc, T se rovná 10, KT se rovná K0 krát Q na T a Q je 1 plus I, kde I je úroková sazba. Dostávám. K10 se rovná 50 tisíc krát Q na desátou, to se rovná 100 tisíc a Q na desátou se rovná 100 tisíc lomeno 50 tisíc, to se rovná 2. Z toho vyplývá Q se rovná 10. odmocná ze 2, což je 1,718 desetitisícin. Z toho vyplývá 1 plus I se rovná 1,718 desetitisícin. Z toho vyplývá, že I se rovná 718 desetitisícin. Úroková sazba při složeném úročení byla 7,18% per annum. Je zřejmé, že výše úrokové sazby závisí pouze na vzájemném poměru KT lomeno K0, nikoliv na jejich absolutních velikostech. V našem případě jde vlastně o nalezení úrokové sazby nebo míry, která za příslušnou dobu zdvojnásobí základ K0. Příklad 9. Za kolik let zúročí roční úroková sazba 10% při ročním složeném úročení ve výši částku ve výši 50 tisíc korun českých na částku ve výši 100 tisíc korun českých? Platí K0 se rovná 50 tisíc, K0 se rovná 100 tisíc, I je 0,1 a Q se rovná 1 plus I. Dostáváme. Q se rovná 1 plus I, to je 1 plus 0,1, to je 1,1 desetina. T se rovná zlomku, kde v čitateli je přirozený logaritmus KC minus přirozený logaritmus K0, to celé lomeno přirozeným logaritmem argumentu 1 plus I. To se rovná zlomku, kde v čitateli je přirozený logaritmus KC minus přirozený logaritmus K0, to celé lomeno přirozeným logaritmem Q. A to se rovná zlomku, kde v čitateli je přirozený logaritmus 100 000 minus přirozený logaritmus 50 000, to celé lomeno přirozeným logaritmem 1,1 desetina. To se rovná 7,27 setin. Takže částka 50 000 korun českých se zúročí na částku 100 000 korun českých při ročním složeném úročení úrokovou sazbou 10% per annum za 7,27 setin let. Je zřejmé, že výsledek opět závisí pouze na vzájemném poměru KT lomeno K0, protože přirozený logaritmus KT minus přirozený logaritmus K0 je roven přirozenému logaritmu podílu KT lomeno K0. Přibližná výpočetní pravidla pro orientační odhad. V praxi se někdy při orientačních úvahách používají jednoduchá výpočetní pravidla pro přibližné určení počtu let, případně počtu úrokovacích období, T potřebný ke zdvojnásobení, respektive strojnásobení základu při roční úrokové sazbě, respektive sazbě za úrokovací období B. Za A je to pravidlo 69,
přibližný počet let T pro zdvojnásobení základu je T se rovná přibližně 69 lomeno P, to celé plus 0,35 tečin. Za B pravidlo 72, přibližný počet let T pro zdvojnásobení základu je T se rovná přibližně 72 lomeno P. Zase pravidlo 110, přibližný počet let T pro strojnásobení základu je T se rovná 110 lomeno P plus 0,52 setin. Uvedeme tabulku obsahující numerické srovnání těchto aproximací s přesnými výpočty. Počet let pro zdvojnásobení, respektive strojnásobení základu. Takže za prvé si uvedeme zdvojnásobení základu, bude to úroková sazba, pak si uvedeme, jak je to přesně, pak pravidlem 69, pak pravidlem 72. Poté se budeme věnovat strojnásobení základu, takže přesně pravidlem a pravidlem 110. Takže zdvojnásobení základu, úroková sazba 1%, přesně 69,66 setin, pravidlo 69 je 69,35 setin, pravidlo 72 je 72,5%, přesně 14,21 setin, pravidlo 69 je 14,15 setin, pravidlo 72 je 14,40 setin, 10%, 7,27 setin, pravidlo 69 je 7,25 setin, pravidlo 72 7,20 setin. 15%, přesně 14,96 setin, pravidlo 69 4,95 setin, pravidlo 72 4,80 setin. 20%, přesně 3,80 setin, pravidlo 69 rovněž 3,80 setin, pravidlo 72 3,60 setin. 25%, přesně 3,11 setin, pravidlo 69 rovněž 3,11 setin, pravidlo 72 2,88 setin. Pokud bychom počítali přibližně, tak pravidlo 69 je určitě přesnější. Pravidlo 72 je o něco rychlejší. Teď se budeme věnovat strojnásobení základu, zase nejprve si budeme, jak to bude přesně, jak je to podle pravidla 110. Takže 1%, přesně 110,41 setin, pravidlo 110, 110,52 setin. 5%, přesně 22,52 setin, pravidlo 110 rovněž 22,52 setin. 10%, přesně 11,53 setin, pravidlo 110, 11,52 setin. 15%, přesně 7,86 setin, pravidlo 110, 7,85 setin. 20%, přesně 6,3 setiny, pravidlo 110, 6,2 setiny. No a 25%, přesně 4,92 setin, pravidlo 110 rovněž 4,92 setin. Tak je vidět, že pravidlo 110 poměrně přesně kopíruje, jak to má být přesně, ten rozdíl je minimální, no, největší rozdíl je u úrokové sazby 1%. Dále si uvedeme, co je to kombinované nebo smíšené úročení. Úročení je způsob započítávání úroku k zapůjčenému kapitálu, vyjadřuje se úrokovou mírou, případně sazbou. Úroková míra je reálné číslo, které se vztahuje k úrokovacímu období a vyjadřuje poměr úroku a kapitálu. To jest jde o úrok vyjádřený relativně z hodnoty kapitálu za toto úrokovací období. Kombinované nebo také smíšené úročení se používá v případech, kdy úrokovací dobu T tvoří několik celých úrokovacích období a ještě část úrokovacího období na začátku nebo na konci úrokovací doby, například se spoří rok a půl.
Pokud je doba úročení celé číslo, jde o složené úročení, ovšem o samostatné kombinované úročení, není novým typem úročení, ale jde pouze o kombinaci jednoduchého a složeného úročení. Tedy kombinované nebo smíšené úročení vzniká smíšením jednoduchého a složeného úročení, přičemž jednoduché úročení se týká prvního a posledního neúplného roku. Porovnáme-li vývoj splatné části při jednoduchém a složeném úročení, potom je zřejmé, že z hlediska věřitele je výhodnější používat pro té menší než jednoduché úročení, zatímco pro té větší než jedna složené úročení. Což se realizuje právě při kombinovaném či smíšeném úročení. Začínáme-li úročit v průběhu roku, je třeba nejprve jednoduché úročení na spočtení částky úroku do konce roku, poté pokračovat úročením složením za celá léta a ukončit výpočet úroku získaného předchozími výpočty úročením jednoduchým za část roku na konci celé doby. Shrneme-li, pravidlo použití je jednoduché. Za A za dobu kratší než jeden rok se používá jednoduché úročení, to jest uvnitř jednotlivých úrokovacích období se úročí podle principu jednoduchého úročení. Za B za celá léta složené úročení při přechodu do následujícího úrokovacího období se úroky za končící úrokovací období připíší k jistině a s tou se dále úročí. Je třeba si uvědomit, že úroky se připisují většinou na konci roku. Úrokovací období v praxi totiž často není stanoveno pouze svou délkou, ale také přesným umístěním do kalendáře. Například úrokovací období jeden rok bývá dáno jednoznačně od 1.1. daného roku do 31.12. téhož roku. Například vklad uložený na vkladní knížce po dobu 3 měsíců se úročí v případě, že za A je uložen od 1.5. do 31.8. přesně 123 dní jednoduchým úročením, za B je uložen od 1.10. do 31.1. přesně 123 dní kombinovaným úročením. Kombinované úročení se používá bez ohledu na pravidelnost plateb, jak vzhledem k času, tak i vzhledem k výši plateb. Při pravidelných platbách můžeme použít při výpočet některá zjednodušení, která urychlí výpočet. Toto úročení je v praxi pravděpodobně nejčastěji užívaný způsob úročení. Takže si to uvědomíme, jestliže doba splatnosti nebo uložení v letech je T, kde T je kladné reálné číslo, počáteční jistina nebo kapitál je K0, jistina nebo kapitál v čase T je K s indexem T, potom KT se rovná K0 krát závorka 1 plus I krát T1 konec závorky krát závorka 1 plus I konec závorky to celé na entou krát 1 plus I krát T2, přičemž I je roční úroková míra a T se rovná T1 plus N plus T2, kde N je počet ročních úrokovacích období, to znamená N je přirozené číslo, může to být i 0. T1 je neúplná část prvního ročního úrokovacího období, to znamená 0 je menší nebo rovno T1, to je menší než 1. A T2 je neúplná část posledního ročního úrokovacího období, 0 je menší nebo rovno T2, to je menší než 1. Vrátíme se opět k 9. příkladu, který jsme počítali složeným úročením, ale teď jej spočteme užitím smíšeného úročení. Přidávek se zatím pro zjednodušení vyhneme daní z úroku. Příklad 10.
Za kolik let zúročí roční úroková sazba 10% při ročním složeném úročení částku ve výši 50 000 korun českých na částku ve výši 100 000 korun českých? Určujeme-li dobu přesně na dny od začátku kalendářního roku? Při řešení 9. příkladu jsme z předpokladu kánula se rovná 50 000, KT se rovná 100 000, I se rovná 1 desetina a Q se rovná 1 plus I dostali. Q se rovná 1 plus I, což je 1 plus 0,1 desetina, to se rovná 1,1 desetina. T se rovná zlomku, kde v číslu je přirozený logaritmus KT minus přirozený logaritmus K0 lomeno přirozený logaritmem Q. To se rovná zlomku, kde v číslu je přirozený logaritmus 100 000 minus přirozený logaritmus 50 000. To celé lomeno přirozený logaritmem čísla 1,1. To se rovná 7,27 setin, tedy 7,27 setin let. Při složeném úroční po dobu 7 let platí K7 se rovná K0 krát 1,1 na 7, to je 50 000 krát 1,1 na 7, to je 97 435,86. Při smíšeném úročení proto musí platit 50 000 krát 1,1 na 7 krát 1 plus 1 desetina krát zlomek D lomeno 360, konec závorky, a to se musí rovnat 97 435,86 krát závorka 1 plus 1 desetina krát D lomeno 360, konec závorky, a to se musí rovnat 100 000. Z této poslední rovnice dostáváme, že hledaný počet dní je D se rovná 94,74 setin. Tudíž částka 50 000 korun českých se zúročí na částku 100 000 korun českých při smíšeném úročení úrokovou sazbou 10% per annum za 7 let a 95 dní. Příklad 11. K 1. lednu 2014 byla na vkladní knížce peněžního ústavu částka 157 000 korun českých. Kolik bylo možné vybrat 6. dubna 2016 při úrokové sazbě 9% per annum, užívali ústav smíšené úročení a francouzský standard Actual lomeno 360. Vycházíme z předpokladu. K0 se rovná 157 000, I se rovná 9 setin, N se rovná 2, T1 se rovná 0 a T2 se rovná 31 plus 29 plus 31 plus 6 lomeno 360, to se rovná 97 lomeno 360. Dostáváme. KT se rovná 157 000 krát závorka 1 plus 9 setin, konec závorky, to celé na druhou, krát závorka 1 plus 9 setin krát zlomek 97 lomeno 360, konec závorky. To se rovná 191 055,9 setin. Tedy 6. dubna 2016 je možné vybrat u peněžního ústavu částku ve výši 191 055,9 koruny české. Samozřejmě části koruny nám peněžní ústav nevydá, zaokrouhuje se na celé koruny. Takže je možné vybrat u peněžního ústavu částku ve výši 191 055 korun českých. Příklad 12. Za 3 roky budeme pravidelně čtvrtletně půjčovat jisté bance částku 10 000 korun českých. Prostřednictvím vkladní knížky s ročním výpovědním lhůtou a s úrokem 8% per annum. První částku uložíme na konci prvního čtvrtletí prvního roku, poslední částku na konci třetího roku.
jak velký dluh bude u nás mít banka k 1.1.4. roku, jestliže připisuje úroky k 1.1. každého roku a během úrokovacích období úročí jednoduše. Během roku jednoduché úročení na konci každého roku KR se rovná tisíc krát závorka 1 plus 3 krát 800/4 plus 10 000 krát 1 plus 2 krát 800/4 konec závorky plus 10 000 krát závorka 1 plus 800/4 konec závorky plus 10 000 to je 40 000 plus 10 000 plus krát 6 krát 2/5 to je 41 200 krát je 41 200 plus 41 200 krát 1,8 plus 41 200 krát 1,8 na druhou, což se rovná 133 751,70. Tedy banka bude mít u nás 1.1.4. roku dluh ve výši 133 751,70 koruny české. Vážení přátelé, děkuji vám za pozornost.